Já o nás nevím. No, možná jsou dvě varianty, buď AFK, nebo to otočí dolů, já ho proletím a ty ho sundáš. Sudet zůstává nahoře. Dobrý, já mám 19 fokusů. Je tam ještě jeden vlevo vodní. Ne, už se točí, už se točí. Je tam vlevo ještě jeden vodní. Jo, nahoře. Nahoře jak trojka. Seru na tuhle tu devítku, je tvůj gunboy. Až to otočí nahoru. Mohu říct trochu dřív, hele, on divuje. Je tam pod ním ještě jeden. Dva. Dobrý, prolítneme tady toho. Ty vole, od koho jsem to dostal? Ode mě. No. Tak to soráč, ale já jsem netušil, že tam nalítne. Já jsem byl hodně kilák a dal jsem pár jen tak té, pár kulek jen tak jakoby do vzduchu a uhejbal. A to je. A vůbec nevím, co, jak se tam mohl objevit. Jo, sorry. Já tady furt stíhám tohleto debila. No, tak já jdu na cigáru a ty se uži.